Čau, ja som Homer, toto je Dom, ty sleduješ News from the Streets a dneska si ideme Rockstar Seas, zelené vlasy, čo máš? Zelené vlasy. Jaké máš? Špinavé. Aha, špinavé vlasy, je. Wow. Opening seriálu Bright od Netflixu sledovalo 11 miliónov ľudí. Jerry Lorenzo potvrdil kolaboraci Fear of God a Nike. Vy mi napište do komentáře, kterou siluetu by měl Jerry použít, ale stejně to nejspíš budou Air Presta a Air Forcey, takže... Travis vytiahol na show na track Goosebumps Kida z Crowdu. Ten má šťastie, že to nechcel dávať 25 krát, jak má vo zvyku, lebo by nestihol večierku a mama by ho spičovala. Všechny Stanleyho menší roličky v Marvel filmech neboli, jak my v Čechách říkáme, štěk v jednom videu. Cardi B na stage ohlásila, že keď znova zistí, že ju Offset podjebal, tak možno bude rozvod, ale kto by jej potom písal tie hity, víš? Kim is the Slum God i napříč tomu, co se stalo mezi ním a XM by ho chtěl na svém příštím projektu a má prej dva songy, do kterých by se hodil. XXXTentacion, he's about to get his wish. The homie's about to get his friend back because Ski Mask posted to the studio. I go. Lil Wayne'ova Dedication 6 je celá na YouTube a remixy známych hitov nemôžu chýbať. The coupe sitting nice on some new feet. New sneakers, I took your bitch out the Papa Do's. She tried to order a sloppy joe. I told her give me some sloppy toppy. Then let her know she a sloppy hoe. Remix skladby Rockstar od Post Malona s T-Painem a s Joey Badassem vlastně úplně remix není, protože je to originální verze, kde byl T-Pain odebrán, nahradil ho 21 Savage a Joey Badass se vyjádřil, že je co-writer tohle songu, takže Posty asi dluží Joeymu první místo v žebříčkách. I've been fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. A najlepšiu verziu Post Malonového, alebo teda Joey Badassovho Rockstar, už pár týždňov poznáme. Včera sa mi snívalo, že som do ucha jebal tvojho tatka. Težko v hlavě, buzerant, makrami a nečo vědící chlapka. A navíc tomu nedávno ještě přibyla druhá část týhle bomby, takže se možná v budoucnosti dočkáme mixtapeu, který od něj milujeme. Nový Razer Blade Stealth vyzerá dosť v pohode, už len zohnať 50 klacků. Gangbang! Gangbang! Still not much 2017, the bezel thinner and the power button are a company whose first product, the 3200x1800B display, while not a solid performer. 1. 2. se do kin dostane česká politická komedie Prezident Blaní, která aspoň podle traileru vypadala dost vtipně. Ahoj! Tak mě tady máte! Tak já bych divákům na úvod řekl, že pro ně jsem novou tváří. Všichni ty kokoti... Pardon, omlouvám se, můžu ještě jednou? Samozřejmě, ale už prosím bez těch vulgarit. Daniel Bregoli posílá video z natáčení klipu Mama Don't Worry. Bože, možná to otravný hlas do piče. Feliz Navidad! Feliz Navidad! A máme tady specialitku pro Albrechta, máme tady porovnání kuřecích baget, který se dá koupit v každý pí. Jak vidíte, stalo se. Máme tady další obrovský test, další obrovské srovnání, tentokrát si porovnáme kuřecí bagety ze supermarketu. Saifa byl těž na rytmusovém hip-hopovém orchestri a stretol tam aj Mika Flossa. Jo, Miko Flosso tady, jo. Hele, Miko Flosso jméno mé. Zdravím Saifu, jo. Píše se historie. Dobrý koncert, ne? Krutý, no. Naked Banana jsou tady s jejich detektivním dramatem. Jorge, dáš ma dole? Ne. Jorge. Jorge. Myslím, že tu máme ďalšiu stopu. 70 stupňový sklon, gepard uteká rýchlosť 120 km za hodinu. Španielský shop vytvoril mashup Hyperadepto Off-White. Ľudia tomu samozrejme uverili, omg debilci. Klasim posíla ich novej song, ktorý je dosť... navigační. Jakou cestou? Tou cestou. Jakou cestou? Tou.
jakou cestou, tou cestou, jakou cestou, cestou tou. Díky, že ste pozerali tento diel. Ak sa vám to náhodou nepáčilo, tak dajte dislike, ale keď sa vám to páčilo, tak kľudne hoďte like, odber. My tu budeme s ďalším videom zase v pondelok, teda ďalšie video bude zase zajtra, ale ďalšie news budú v pondelok. A nezabudnite kupovať náš merch a my sme si práve pripravili ešte jednu extra súťaž. Keď dáme tých 30 000 do konca roka, tak Dominik vám dá svoje Lady D triko 2XL spocené. Či nie je spocené? Je. Je spocené, je. Yeah.